Emmanuel šel do nejvyšší funkce a dohromady ho nikdo neznal. On nikdy nestarostoval. A toto Francouzům začíná docházet. Že to je první velká výjimka. Prezident, který nikdy nebyl starostou. Jan Eichler z Ústavu mezinárodních vztahů. Pane docente, dobrý den. Dobrý den. Na to je v Moskové smrti, řekl před měsícem Emmanuel Macron. Teď to zopakoval. Co tím sleduje? On tím sleduje v popsání stavu, jaký skutečně je. A když se obhajoval, tak říkal, v NATO je několik článků v Severoatlantické smlouvě. Není tam jenom článek 5. Na ten se odvolávají nové země, zejména pak ty, které předtím byly součástí Varšavské smlouvy nebo dokonce Sovětského svazu. Pro ně to je článek magický. Ale Macron upozorňuje i na jiné články a hlavně na ten předcházející článek číslo čtyři, který vymezuje konzultace v rámci NATO a zejména pak v rámci, <coughs> pardon, v rámci Rady NATO. A on říká, tady nedochází k žádným konzultacím. Současný americký prezident se ráno probudí a něco dá na tweet. Je to věc, kterou s nikým nekonzultuje, nejenom v NATO, ale ani doma a staví své spojence před hotovou věc. A to je podle něho projev klinické nebo mozkové smrti. A jsou tam další projevy. On říká, že státy na východním křídle, tedy ty vzpomínané postsovětské, by nejraději budovali přední obranu tam, kde se nacházejí, proti hrozbě z východu, proti Rusku. Ale Macron namítá, že to má jinou souvislost že daleko větší hrozbou dneska je islamistický terorismus, džihadismus. A proti němu se musí bojovat tam, kde si ten džihadismus chce udělat novou svatyni. To znamená oblast Sahelu tak, a to je právě to, co on zmiňuje, oblast Sahelu. Co tím, Emmanuel Macron, chtěl jsem se zeptat, co tím sleduje, vy už to částečně naznačujete. Na druhou stranu, my už víme, že v Mali je přítomná jak česká, je tam velká přítomnost francouzských vojáků. Nedávno měli velmi tragickou nehodu, kdy se srazili dva vrtulníky, myslím, že tam bylo 13 mrtvých. Znamená to tedy, že Macron chce přesunout když to řeknu lapidárně, Rusko není taková hrozba, pojďme se soustředit na džihadismus a je to v Sahelu, v oblasti Čadu, Mali, Nigeru, Mauritánie. Mauritánie a takto. Dá se říct, že se tam bude směřovat i větší pozornost na to, skutečně vyjde mu to Macronovi, že čeští vojáci budou víc v těchto, řekněme, skončí s Afghánistánem, skončí se, řekněme, tak, jak dnes mluvíme o Rusku, jako o hrozbě a přesuneme se do Afriky. No toto by byla Macronova vize ale on už jich měl moc a neprorazil s nimi. Ale je to jeden z jeho dalších argumentů, kdy on právě říká, proti hrozbě terorismu dnes bojuje dominantně Francie. 4,5 tisícový kontingent, který je ale nasazen na území, které má téměř desetinovou rozlohu jako celá Francie, téměř dvojnásobnou rozlohu jako celá Evropská unie. A pokud tam jsou jiné státy, tak tam nejsou v bojovém nasazení, ale jsou tam jako asistenční nasazení, nebo tam dávají instruktory. Ale v té první linii v boji jsou skutečně jenom francouzští vojáci. A oni poukazují francouzi nejenom Emmanuel Macron na to, že právě o tom tuď přichází hrozba. Není to náhodou, Francie se stala terčem spousty zákerných a velice ničivých útoků. A on oprávněně varuje před tím, že z této oblasti Sahelu si právě džihadisté dělají novou svatyni, takovou, která ale bude k území Evropy mnohem blíže, než byl Afghánistán se svojí al -Qaida. Řekněte mi, Francie ale v této oblasti má i své dlouhé, dlouholeté historické zájmy. Mluví se například o bohatých zdrojích uranu na hranicích Mali a Nigéru. Nemůže to být tak, dovolte provokativní otázku, že i čeští vojáci prostě budou hlídat zájmy Francie? Jsou tam i francouzské, mimo jiné. Ano. Mimo jiné, tak, tak. Mimo jiné určitě ano, ale nemyslím si, můžu se mýlit, ale nemyslím si, že by to byl prvořadý zájem té Francie. V tomto jim věřím, že jim skutečně jde o to znemožnit, aby se tam v Sahelu vytvořila nějaká nová svatyně, kde oni by se připravovali. Ví se o tom, že oni tam tvrdě vykořišťují tamní zemědělské obyvatelstvo, oni chtějí čerpat i z těch zdrojů, jako se to dělo i jinde ve světě. Oni jsou zaměřený na ten energetický terorismus, tito džihadisté, a věřím tomu, že Prioritním zájmem francouzů a jejich prezidenta je zbavit se právě této hrozby. Že se přitom ohlídají i jejich zdroje, to už tak bývá. No, proto se ptám, protože čtu i ta francouzská média a ta na to upozorňují. Když se podíváme na. Když nějaký státník mluví směrem, vezme si velké téma, je to částečně i vzkaz do nějaké vnitřní politiky. O co teď hraje Emmanuel Macron na domácí. Půdě, protože na začátek prosince se chystají do Paříže opravdu velké demonstrace, velké protesty a stávky. On hraje skutečně o svoji pověst. A spoustě Francouzů už došlo, že v těch volbách prezidentských před dvěma lety si trochu nebo trochu dost naběhli. Že dali bílý lístek, jak se říká, bílou kartu někomu, koho pořádně neznali. On dostal čistý šek. Hmm byl prezentován jako velice inteligentní, což je bez sporu, a jako spasitel. A o tom už francouzi začínají pochybovat. Já jsem známý tím, že jsem k němu měl výhrady ještě, než byl zvolen prezidentem. Já jsem mu to nepřál. Já jsem přál postup do druhého kola úplně někomu jinému. To byl François Fillon. Je to u mě paradox, u mě u člověka, který otevřeně říká, že je levičák, aby fandil pravičákovi Fionovi. Ale ten François Fion měl zkušenosti jako starosta, jako ministr, pět let jako premiér. To byly úplně jiné zkušenosti, než jakými do toho šel ten Emmanuel. On nikdy nestarostoval. A toto Francouzům začíná docházet, že to je první velká výjimka. Prezident, který nikdy nebyl starostou. Jistě byla ta jedna obrovská výjimka, to byl Charles de Gaulle, ale to byl pro ně Ahoj, světec, ne. ale u něj se na tom nemuselo trvat. On byl spasitelem a to dokázal během druhé světové války. Ale všichni ostatní po něm byli výrazní starostové. Za všechny vzpomenu Žaka Širaka, ale nebo i Pierre Morua, který byl dlouholetým premiérem a byl také dlouholetým starostou v Lille. To je město, kde se něco musí teda dokázat. Emmanuel šel do nejvyšší funkce a dohromady ho nikdo neznal. Takže teď, je, teď převládá deziluze, protože když se podívám na ty protesty, které jsou v Paříži plánované, železničáři, pařížský dopravní podnik, pozemní letecký personál, policisté, hasiči, studenti, učitel, advokáti, dopravci, Dokonce zaměstnanci státní energetické firmy Electricité de France, to je něco jako Čes, když to takhle přeložím. Ano. Co je ten, jsou to skutečně jenom deziluze? A nebo je to třeba i ta reforma pracovního trhu, o, které se, o kterou se Macron pokoušel? Jsou, je řada lidí, kteří přišli o své benefity, jako brzký odchod do důchodu. Viděli jsme demonstrace, protesty zemědělců. Do toho ještě žluté vesty, když se smíchá tento koktejl, co z toho bude? Může se stát, že žlutým vestám toto nahraje. Teď už byli delší dobu na sestupu, ale klidně se může stát, že se znovu dostanou na tu vzestupnou trajektorii. Zvláště pokud by se k ním přidali farmáři, kteří jsou dneska nástrojem šikany. Často je napadají mladí lidé, aktivisté, zejména zelení aktivisté, nadávají jim za to, že používají fosfáty, že používají. Fosáty? Ano, tak. a hlavně ty pesticidy, herbicidy a další. Už tam byly případy fyzického napadení, kde je zmlátili, nebo kdy proniknou do slepičárny a vyfotí tam ta zubožená zvířata, ty klecové chovy. Takže i tam mají také nějaké to své vodňanské kuře v té Francii, ale to jsou francouzi. Oni by rádi měli levné kuřecí a zároveň by chtěli mít bio, ale to moc nejde. Vidíte vždycky ten obrázek toho křídelku nebo stehínko film s Luide Finézem, tak to, to padá tedy. I, I řekněme, nějaká krize dopadla na Francouze tak, že to, ta vyhlášená francouzská kuchyně, ty zdroje skutečně bioekologické, tak, tak to nejsou. I ty zemědělci už skutečně bojují o přežití. A tak se musí opřít o ten glyfosát, protože Evropská no. unie řekla, že ten glyfosát musí to skončit, teď přesně nevím ten, ten horizont. Ano, jsou tam, ale spoustu z nich mluvilo na kamery, mluvilo do těch různých vzdělovacích prostředků. A je to přesně, jak vy to říkáte, je to boj o přežití. Oni neumírají hlady, tak farmáři nikdy neumírali hlady. Ale oni zase argumentují tím, jak musí investovat, jak musí modernizovat, nakupovat nová zařízení. A jejich zvířata si neberou dovolenou, takže i oni jsou bezdovolené velmi často. A pak tam na ně přijde nějaký poblázněný mladík nebo zelený z velkého města, který si donedávna myslel, že telecí nebo kuřecí maso se vyrábí někde ve fabrice nebo v laboratoři hmm. a pak se tam jede podívat, kde se to vyrábí. Ale to je prostě ten rozpor mezi vysokou spotřebou na jedné straně toho masa. Tlakem na nízké ceny a na druhé straně způsobem produkce masa. Rozdělená společnost, termín, který se často používá, Francie je velmi centristickou zemí, Paříž a ten zbytek. Když takhle za farmářem dorazí ta skupina studentů, to je nějaký typický obrázek, anebo je to spíš, řekněme, nějaké okrajové, děje se to, ale je to okrajové, okrajové téma, okrajové záležitosti. Je to poněkud nový prvek, je to nový rys, je starý teprve pár měsíců na nejvýš půl roku, ale může se rychle rozmoci. Víme, jaká jsou dneska nejrůznější média, lidé to sdílejí na sítích hmm. a pak se k tomu lavinovitě přidávají další znudění mládenci nebo slečny a jdou, tak říkajíc, do toho. Není to, promiňte, není to přirozené, také jsem v Francii studoval, ten řekněme studentský zápal na těch univerzitách je takový, řekněme, dynamičtější, než je třeba na českých univerzitách. Ne, nepatří je. to k tomu, aspoň co si pamatuju ze Sorbony, ty dva semestry, nepatří to k tomu, anebo to podle vás už jako to překračuje nějak ten i na francouzské poměry, řekněme, ten, ten, ten zvyk? nebo ty, ty, pořádky. No, je to, je to radikálnější a samozřejmě na té srbouně vždycky vznikala ta studentská protestní hnutí, hlavně v tom legendárním památném roce 68, ano. tam to o tom tu a ono se to pak často vrací. Ale mnohý, mnozí z těch, kteří třeba rozpoutávali tu revoluci v roce 68, po deseti letech byli zahnízdění, zazobanci ve státní službě, byli to advokáti. Tam bylo hodně studentů z právnické fakulty a nejednou byli součástí establishmentu. Těm ta revoluční činnost a to zapálení nevydrželo dlouho, ale vrací se to pravidelně. A Francouzi rádi manifestují a demonstrují, i rádi stávkují. Ale teď se toho schází opravdu hodně. A je zajímavé, že právě ti farmáři, jsou strašně naštvaní na Makrona. Oni třeba mají pořád před sebou obraz nedávno zesnulého Žaka Širaka, který nebyl původem z města, ale byl z venkova, měl strašně rád farmáře, říkalo se o něm, že v tom rodném departmánu zná všechny krávy, tady ty čtyřnohé, na i jiné. <těk> tak, ale slav, on byl... Posluchač dovolí humor, laskavý. <těk> ale On prostě věděl od začátku, jak vzniká to maso, hmm. které on tak miloval. A on mezi ně uměl přijít a uměl s nimi promluvit. Měl jich velký respekt. Jemu si nikdo netroufl tykat. A dneska tam na těch traktorech vidíte nápisy Macrone odpověz. To za žádného jiného prezidenta nebylo. Netroufli si jim tykat. Řekněte mi, stávkovat chtějí i policisté, když jsem si četl, načítal různé články, oni si mimo jiné stěžují i právě na nevyhovující pracovní podmínky, přetěžování a pak mě zarazilo nedostatek respektu ze strany veřejnosti. Co si pod tím mám představit? Nebo skutečně k tomu nějak dochází, nebo jak to mám rozumět? Tam jejich největší problém byl, že jsou vystaveni útokům, ale velmi tvrdým, v těch problémových předměstích, v těch no-go zónách. Tam už se oni mnohokrát báli jezdit. Byl tam případ toho jednoho asi 35-letého četníka, na kterého zautočili, když seděl v autě. Hodili tam dýmovnici, která ale byla silně toxická, velmi jedovatá, a nenechali ho vystoupit z auta. On pak byl několik týdnů v komatu. Takže mnozí další ze Solidarity protestovali. Oni jsou vystaveni těm útokům právě v problémových oblastech, což je pak spojeno také i s těmi přistěhovalci a s tím, v jakých podmínkách oni žijí. Jinak ta většinová společnost, nebo jak to říci, abych, abych nebyl obviněn z politické nekorektnosti, tak ti etiční etničtí francouzi mají dostatek úcty pro policisty, mají dostatek úcty pro hasiče, uvědomují si, že to je velmi těžká práce. Ale problémem jsou ty předčasy. Agresivní útoky proti ním a možná by ten respekt a uznání pro ně mohlo být ještě větší. To je bez zesporu. Francouzský prezident e, začíná přitvrzovat vůči migraci, to je jeden z řady... E, titulku, který se objevil také na začátku listopadu. Právě francouzský prezident připravil nebo představil zřejmě dvacítku opatření. Proč to dělá? Tuto stránku jsme si rozebrali, ale také blíží se volby. Je to nějaká odpověď na to, co francouzi chtějí? Nějakou pevnější ruku v úvozovka. Francouzi jsou tou problematikou přistěhovalců velmi znepokojeni. Ale tam probíhají hádky mezi odborníky. Jedni jsou takzvaní politicky korektní a druzí, kteří jsou politicky nekorektní. A teď se hádají, kdo je a kdo není francouz. Jedna z těch politicky nekorektních, Michel Tribala, je tomu dva týdny na celé, co jsem měl i tu možnost s ní obědovat a diskutovat, tak ta říká za etnického francouze, považu až toho, kdo nejenom se narodil tady, ale aby se tady narodili jeho rodiče i prarodiče. Takže třetí generace. Ano, a ona tomu říká Le France de Suš, což můžeme česky přeložit francouz jako poleno. A ti politicky korektní říkají, proto abyste byl francouz, stačí, když se tam narodíte a když se v té Francii narodí aspoň jeden z vašich rodičů. Aspoň jeden. Madame Tribala namítá, tohle je nespočtačující. A od toho se pak všechno odvíjí. Jejich požadavky i jejich nároky. Odvíjí se od toho také to, že se hádají, kdo je a kdo není přistěhovalec. Někteří francouzi si myslí, že každý pátý francouz je přistěhovalec. Zase jeden z těch politicky korektních namítá, že to je mnohem méně, že to je necelých 9 Ale všechno se odvíjí od té otázky, koho považujeme za francouze a koho ne. Jestliže změkčíme kritéria, tak pak tam těch přistěhovalců je opravdu málo. Jestliže je trochu přitvrdíme podle vzoru Madame Michelle Tribala, tak jich tam je opravdu hodně. A ta opatření, která e, francouzský prezident představil, Um, on to komunikoval jeho premiér Eduard Filip, který říká, že vyklíjí se provizorní tábořiště migrantů na východě Paříže. Tomu mělo už asi dojít 7. listopadu, jestli se nemýlím. Uh, Francie některým žadatelům uvazil omezí přístup k hrazené lékařské péči, to zase říkala ministrině zdravotnictví. Je to reakce i na uh, ty blížící se komunální volby. A řekněme t, uh, jméno uh, Marine Le Penové. Reaguje tam Macron i na to, že existuje poptávka po ní a snaží se tedy, řekněme, dodat ten sortiment těmto voličům? Ano, to, tak to nereaguje jenom on, to už ti před ním museli reagovat. Ono už za jejího táty, za starého Lepena se říkalo to, že on nahlas říká to, co si ostatní politici tiše myslí, ale netroufají si to říci na veřejnosti. A oni postupně na ní reagovali, opravdu na něho ještě, na jeho tátu, a teď na ní všichni. A v těch obecních a krajských klubách tam by se jim to mohlo vymstit, kdyby byli nečinní. Akorát je otázka, jak moc bude ten Emmanuel Macron věrohodný. Zprvu měl spíš ty výtačské přístupy a teď najednou se dostává zase poněkud jinam. A musíme doufat, že Lepenová to nakonec nevyhraje, ale postupně ty body přibývají, bohužel. Um, – Už bych se to zmínil částečně, není to tedy v rozporu s tím, co Emmanuel Macron říkal na začátku své kariéry, prezidentské kariéry, bude to bude vě uvěřitelný, věřitelný, ne nebude to, neskončí to deziluzí pro jeho zastánce. Vlastně ten posun. Oni si ti, ti zastánci, nevím do jaké míry si naběhli, když někomu skutečně dali ten bílý šek, Bianco šek a Teď si to začínají uvědomovat, ale tam je otázka, kdo jiná osoba proti němu, proti Macronovi. Dejme tomu ta Lepénová, ale tam je strach, aby nevyhrála. On vytuneloval, nebo vysál, nebo jak si říkal Jiří Dinsbír starší, vyluxoval levici i pravici. On vyluxoval i socialisty. Tam teď socialisté mají jedno možné želízko v ohni, to je bývalý ministr vnitra a potom krátkou dobu premiér Bernard Kaznev. To je mimořádně inteligentní člověk, jeden z mála, který to nepoložil, který se nenechal nalákat k Emanuelovi a který zůstal v socialistické straně. Je to brilantní řečník, má za sebou mimo jiné i dlouhodobou kariéru starosty, takže on by mohl být jednou z těch nadějí k návratu k té tradiční zavedené francouzské politice. Budeme to sledovat, pane docente, děkuji za rozhovor. Já vám Díky. děkuji za pozvání.